Tohle je Hradec Králové, na první pohled klidné město. Ale pod tímto klidem žije naplno. Je to místo, kde chceš být a kde chceš taky zůstávat. Každá ulice má svůj příběh a my ti ho chceme ukázat. Hradecká historie sahá až do 13. století. Už tedy byl královský, a to doslova. Byl věným městem českých královen. Zvládla to třeba Eliška Rejčka. Za první republiky se změnil v městskou moderní ikonu díky Kočárovi a Kotěrovi. Dnes spojuje minulost s přítomností v budovách, ulicích i atmosféře. Hradec je kulturní a přitom nenápadný. Nic ti nevnucuje, jen tě pozve. Třeba Bono Publico, nenápadný průchod, který se mění v galerii. Umění mezi dvěma ulicemi. A když chceš víc, filharmonie, divadla, letní kina, Jazz Goes to Town nebo street art. Tady kultura žije stejně jako ty. Sídlí tu Univerzita Hradce Králové. Hradec je totiž studentské město, má vše, co potřebuješ. Má spoustu zaměření, jako třeba pedagogická, lékařská anebo archeologická. A srdcem toho všeho knihovna. Studijní a vědecká knihovna není však jen police s knihami. Je to taky prostor pro klid, studování i nápady. Studuješ, píšeš a odpočíváš a z ementalových oken máš výhled na celý Hradec. Hradec je kompromis, malé velkoměsto, co dává smysl. Chceš si dát do těla nebo si jen vyčistit z hlavu? Hradec ti dá obojí. Pedalboardy na Labi, cyklostezky kolem soutoku, běhání, brusle či fitka. Máš tu fotbalový i hokejový stadion, lezeckou stěnu a plavečák. I klid, když ho potřebuješ. Chceš uniknout ruchu, máš na výběr. Jiráskovi, Gajerovi nebo Šimkovi sady. Můžu se vás zeptat, co vás na Hradci baví nejvíce? Asi školství tady je skvělý, super. No, já souhlasím. Děkujem. Můžu se tě zeptat, co máš na Hradci nejraději? Když tak přemýšlím, tak asi tu kulturu, celkově třeba památky, jako Starý náměstí, nádherný, hradecký skatepark. A celkově Hradec na to, jak malý město to je, tak krásný moc je. Takže tak. Děkujeme moc. Můžu se vás zeptat, co máte na Hradci nejraději? No, asi to, že jsem všude za chvíli, všechno je tady kousek a že se mi tady pěkně, je tady fajn. Tak, můžu se tě zeptat, proč právě Hradec? No, protože jedině Hradec, jiná možnost neexistuje. Super, děkujeme moc.
Můžu se vás zeptat, proč zrovna Hradec? Protože na vodě je krásně a Hradec má 2 řeky, tak to je ono. Děkujeme moc. Hradec Králové je město, kde se dobře žije. Je klidný i živý, tradiční i moderní, malý i velký zároveň. Není to místo, které si jen prohlídneš. Je to místo, které si opravdu zamiluješ. Tady máš všechno, tady jsme doma.